Čau lidi, vítejte tady v opuštěném domě, ale chčí je a dívejte jo. A tady vedle je barák, hnedka naproti je barák. A tady jsem si všiml lidi, dívejte na to vole. Tady je skleník, hej, tady je skleník. To je masakr, to patřilo tady k tomu baráku. Tady naproti je barák, no já si natačí strop zase. Jo, dívejte. Ještě než začnu, tak chci hrozně poděkovat. Pardon, to je z toho prachu. Hrozně chci poděkovat za příspěvek od jedné paní na kalhoty, takzvaně. Kalhoty si samozřejmě koupím. Taky chci poděkovat za příspěvek ve tvaru, ale do prdele, počkat, já mám tady přelazu tohle. Já se musím prodrat tady, jo. A potom mám všechno řek. Toto je co? To taky patří k tomu, ale tady hnedka naproti barák. Jo, abych to dopověděl. Tak. Chci poděkovat členovi mojemu. Jedno. Teď můžete vidět popisek se jménem, protože to je jediný člen, který vydržel delak měsíc u mě, jelikož tam pro členy dávám absolutně hovno, protože nemám čas, jo, musím prostě chodit do práce. Já jsem celý týden v práci, teď mám díky bohu týden volno. Tady máme boiler, takže já vždycky prostě ten týden, co budu v práci, tak hold, nebudou vycházet videa. Jo, takže nevím, jestli jsem to říkal, řeknu to teda ještě jednou, moc krát díky za obrovský donate na kalhoty a za příspěvek v komentářích. Ale telefon. Tady už je, tyjo, tady prašno, ale tady už je cesta, jo, příjezdová. Tady máme nějaký ten dřez kuchyňský, vybrakovaný. Kufr starý, hodně starý. No ale mě zaujalo záchod. Mě zaujala jedna věc, ale skříňky. A ta věc byla ta, že tu normálně jsem viděl závěsy, jo. Míč. Hej, vidí. To je divné, tyjo. Nebyla to nějaká tělocvična? To je nějaký sklep. No, to jsou kapky. To zní, jako by tam někdo chodil. Jo, jsem tu sám, jo, takže nikdo tu se mnou není a když tak si budu povídat sám pro sebe, jo. Někdy já to dělám, třeba vždycky říkám pozor, jo, a to si říkám pro sebe. Toto byla ale nějaká tělocvična, ty vole. Samozřejmě budu se snažit omezit sprostá slova, ale víte, že tady jsem viděl ty závěsy. Wow, tyjo. To je mega. Ten zápach, takový ten klasický zápach. Dívejte na ten lustr. Co to je toto? To je nějaký repráček ze zdi. Jo, to bude nějaký repráček. Ale baterka. Toto je co? Nějaká vysílačka pro děcka, nebo já nevím. Hromada blbostí, jo, tady vykuchaných. Toto je, aha, nějaká skříňka. Myslím si, že to je výdejní okénko. Jo, mi to přijde jako nějaká, tady nějaká tělocvična pro školu, jo, jestli to nebyla nějaká škola. Ale kabelka.
No, samozřejmě. Tam nic není. Ale prodávám za 200, jo? Gucci kabelku. Dneska to máte na bazušu. Hej ty vole, lidi, já jsem zapnul komentáře. Čtyřikrát jsem se tam podíval. A už jsem mazal, jo? Ale ne, že jsem mazal z toho, že by tam byly nadávky nebo to. Ale vy jste úplně retardovaní někteří lidi. Ale já to nemyslím všeobecně na všechny lidi, já to myslím na konkrétní lidi. Jo, takže neberte mě zase, víte co já jsem? Tam něco jde. Skloním se. Vypnu baterku. Jo, jakože neberte mi, že jsem zlý na všechny, jo. Víte, co já jsem řešil v minulých videích? A vy, co to nevíte, tak máte smůlu prostě, jo. Mě to nezajímá. Vy mě neodebíráte, mě to nezajímá. Že se podíváte na Orbex a nevíte, co řeším třeba v Pokecu. Jo, to je vaše blbost. Prostě ty komentáře někteří lidi si extrémně dovolujou tam, jo. Takové řeči, ty vole, to si nechte od cesty, kurva. Kdo vás nutí se dívat na můj kanál, do prdele? Nelíbí se ti, táhni, vole. Do prdele, moc řvu. Jo, říkám, sotva jsem to zapnul, už jsem to musel mazat. Dívejte. To je mega toto, tyjo. Zase rozčiluju. No, já to nebudu nechávat dlouho zapnuté, já to zase vypnu, ty komenty. Prostě já se naseru a já to vypnu. Mě to nezajímá. Bohužel doplatí na to slušní lidi. To se nedá nic dělat, to máte jak ve válce, jo? Je válka a slušní lidi za to taky nemůžou. Že tam politici se mezi sebou nemůžou domluvit, vole. Že jeden chce schrádnout všechno. Něco jede zase. Jo, takže to tak prostě bývá, že vždycky na to doplatí slušní lidi. Dívejte. Dívejte na to. Tyjo. To je hezké. Hej, tady je nějaký provoz teď. Jestli by tady někdo uvidí s baterkou. Jo, dívejte, tady je cesta hnedka. Tak to bude hnedka policajtí a bude zle. Už teď mě vidělo nějaké auto, jak jsem tu lezl. Jsem totiž poprvé chtěl jít jinudy. Tak jsem si to obešel a zjistil jsem, že tam není cesta. Tak jsem si musel obejít tady kolem toho skleníku. Cigarety. Tady někdo bude bydlet. Hej, to byla škola. Já jsem to říkal. Počkej. Já teď nakukuju, jo, lidi. Protože já se musím připravit, jo, kdyby tu někdo byl, někdo zlý, někdo zlejší, jak jsem já, což moc lidí není, ale najde se, tak já musím být připravený, jo. To byla třída. Tyjo, normálně. Toto podle mě byla nějaká základka, ale. Základka anebo nějaká mateřská škola, protože ty umyvadla jsou hrozně nízko. Jo, to byla nějaká menší základka asi. Tady nějaký kabinet. Tady to vede až sem. Ještě lustr celý neponičený. Mega, no. Parkety. Nasráno od zvířat. Tabule celá ještě, ty vole. Hej, úplně tu samou tabuli jsem taky měl. Teda ne, jako já, ale ve škole. Úplně to samé, tyjo. To se zvedá nahoru a dolů. Jo, jenom, že to bude, vidíte? No, to je zvedací. To vy, to, někteří ti mladší si to nebudete vidět, co to je. No, tady jsou zvedací tabule takové, teď už ty tabule jsou úplně jináčí. Záchody pro školáky, tady umyvadlo na zemi. Mega. Tady zase to jsou dívčí záchody. Dobré, nesmrdí to. Já na ty záchody jsem expert, jo. Hele, další třída. Zamřižovaná, ty vole, co to bylo, nějaká bambus fakulta? Jaká zvláštní škola, vole, aby děcka naskakali z okna? Nebo proč to tam dávali, ty mříže? Nevím, nechápu. Zase taká tabule, ty jo. Hej, teď jsem se vrátil malé do školy, vole. Jo? Teď jsem viděl takový film, dobrý.
starý hodně. To je nějaké kabine nebo něco. Tam byl týpek a prý. No, já jsem taky jednou byl ve škole. Jo, jo. Když ta škola je vesměs na hovno, no. Tam se naučíš to, co stejně... Ne, jako děcka, nedívejte se na můj kanál vůbec, jo, za prvé. Když už se díváte, tak choďte do školy. Nebo pak dopadnete jak strejda palvátor. Budete ze sebe dělat debila na YouTubeku, abyste z toho měli nějaké zisky, jo. Wow, to je dobře zemílá, jo. No, jakože v dnešní době může být herec každý trouba, jo. To kdysi tak nebývalo, jo. Kdysi herectví, ty vole, ten se dostal do Hollywoodu, nebo na, ne Hollywoodu, ale celkově, dívejte, půda klasická, jo, nic to není. Ten, kdo si mohl dovolit být herec, tak na to bylo výběrové řízení a 99% lidí nemělo šanci se dostat na herectví, jo. A dneska, vole, natačí youtubeři videa a vydělávají víc peněz než herci, vole, jo, v té době. Si nedokážete představit, jo, kolik na tom YouTubeku si dá vydělat peněz. Já jsem začínal na blbé tisícovce před půl roka nebo možná už tři čtvrtě roku. Jo, to jsem měl, to jsem si zrovna spoplatnil před rokem asi kanál. A moje první zisky byly pardon, řekněme litr, jo. Litr za měsíc plus minus. Litr 1500. A teď, ty vole, jo, nebudu říkat, kolik mám teď, jo. Ale podívejte se na ty čísla, jak se mi zvedly, tak si to můžete představit trochu. Jo, jenom to blbé video, co jsem viděl z toho urbexu v tom lese, jsem udělal na dvě části. Tak, můžu říct, že mi to ty nové rifle zaplatilo, jo. A ještě paní mi přispěla na ty rifle. Takže za to fakt velké díky, nečekal jsem to. Stalo se mi to po druhé v životě, že by mi někdo takhle přispěl na osobní účet. A to je všecko, lidi. Hele, tady jsou ještě nějaké kola. Nějaké autíčka byly pro děcka. Takže toto byla nějaká menší základní škola. Nebo mateřská. Podle mě základka nějaká menší. Ještě jsem se chtěl podívat tu. Aha, to je... To nic není. Jo, takže my teď budeme se podívat, dějte nějaké spreje. My se teď budeme podívat vedle, tam je ještě jedna budova. Ups. Lidi, musíme jít tady. Prdele. No, to taky bacha, dívejte. Já už tou dudou vidím, že tam je voda. To je normálně kanál, studna, vole. A tam může být prostě šílená hloubka, jo. Nějaký větr, co to je? Co to je? Co slyším? Jo. Dívejte. Tam. Tam je barák. A tam byl pes. To je zadeklované. Jo, tam už normálně. Co to je, vole? To na mě někdo troubí. A dobrý. Já to zkusím obejít. Tady z té strany, jo. Teď jsem se řádně nafetoval kofeinem. Protože jsem byl rozjebaný. Jsem si musel dát kofein. To tak nějak prostříhám, jo. Protože dívejte, jako do trávu. Dívejte, to je úplně, ta střecha je pryč. Tady je to posekané. Hej, lidi. Tady se o to někdo stará. Jo. Už jste viděli. Tady to vypadá, že někdo je bydlí. Hele, to je někdo bydlí určitě, jo. Vyvede kábel.
té strany už to vypadá hezky, ten barák, takže to už podle mě bude obydlené, protože to je posekané. Jo, pojďme lidi. Tam někdo bydlí, Už jsem na cizím pozemku. Takže pryč. Nevím, jestli tu někdo bydlí. Ale má to posekané, je to trpaslík. Takže ten trpaslík to hlídá. A já odtud padám lidi. Mějte se, čau.